večer. Nazdar, vitaj. Môžeš mne sakra vysvetliť, co si to včera vyváďal? Môžeš mne vysvetliť, co to mělo znamenat, prosím ťa? Běhat nahatý kolem bazénu a urážet mě? Že prej mám podle tebe špatný účes? Já jsem si kvůli tobě objednal 100 kadeřnic. Co 100? 200? Nesmíchané. Takže aby bylo jasno, kamaráde, s tebou já už se vůbec nebudu bavit. Nečum a táhni. Ale já mám hlad. Tak to je velice hezké. Měl ses nažrat doma. Viděli jste to taky včera? Z které sloní prdele jste toho člověka sakra vyhrabali? Dělat si srandu? A ze mě? Půjčím si odsatý kladivo a zabůchám ho do země a s těma blbýma kecama. Že prej mám pochcanou hlavu, co? A to jsem mu ještě kupoval lentilky. A on mě nadrzo řekne, že má prej svoje. Ani cigáro nechtěl. Hoši, jako zítra ho přejedu traktorem.